Nazdar, vítám vás na cvičení koordinace. Koordinace a šikovnosti, ale když chceme něco takového vůbec začít, jo, tak nejdřív začínáme bez míčů, protože musíme se rozhejbat, jo. Musíme být pěkně ve všech těch kloubech volný, jo. Čili kroužíme ramenama. A velký kruhy. A zpátky. A v loktech. A už tady se zkoušíme. Dívej se třeba do zrcadla, jo, přitom, abys měla ty lokty na místě, jo. Kucí a holky, Johanko, koukejte na sebe. Lokty jsou na místě, jo. Není tam takový nějaký tohleto, jo, a tohleto. Tohleto jsou všechno natažený přesně. Lokty jsou jako jeden na jednom místě. A krouží to takhle, jo. Dobrý, no. Potom lokty dáme k sobě. Ruce sepneme a teďko takhle kroužíme v ty zápěstí, aby nám byly pěkně ohebný, jo. Takhle si je vytřepeme. No. To samé děláme s nohama, jo. Kroužíme, dám malý kroužky tou špičkou, jo. Malý kroužky špičkou, třeba do země, jo. Namíříme do země a kroužíme tou špičkou. Malujeme to jako tou špičkou, nebo maluju takový půl měsíc, jako tou špičkou, abych měl ty kotníky. Dobrý, kolínka si protlačíme. A kroužíme dvakrát, třikrát, raz, dva, tři, dvakrát, třikrát, hop, druhá strana, dvakrát, třikrát, hop, hop. Tak, pěkný. Teď ty kolena takhle vykopneme trochu, jo. Kolena vykopneme. A kroužíme tady pěkně. Pravou kyčlí, jo, hop, hop. Ano, samozřejmě levým ramenem proti tomu. Hop, a kdo to umí, tak stojí na jedné noze, udělá to několikrát, hop, a hop, a hop, a na druhou stranu, hla, levým, a levou kyčlí pravý rameno, a hop, a hop, a hop, no. Dávejte pozor, nebo nebudete to umět, sakra. A rychle předáváme ten míček zpátky dolů, pam, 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 no, to budeme až potom. Teď je rozcvička, čili stejně to samý dopředu, hop, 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 no a potom pš, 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 hop, lap, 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 a dopředu a dozadu a dopředu a dozadu, pěkně zakroučíme. Johanko, dávej pozor, kucí a holky, bude se to zkoušet, bez toho to nebudete umět, jo, tak teď jsme prohejbali tady pěkně, zadek. Teď hlavou nakreslíme velký kruh nakreslíme hlavou a potom rukama a hlavou, ok, výborně, a dolů si dáme, ok, protáhneme se a potom se dozadu, hodíme ruku dozadu, koukneme se za palcem, dávejte pozor, Johanko, máš palec natažený, máš, dobrý, kucí a holky, jdem na to. Budete mistři, budete borci, budete šikovní, zdraví budete. Výdechneme a nadechneme pořádně. Co nejvíc vzduchu tam natáhneme. Tady ještě nahoře, jako kdybychom sundávali ty jabka ze stromu a potom všechno vytlačíme. Dobrý, teď si ještě uděláme tohleto, hop, hop, ze strany takhle, houpeme zadkem, a ze strany na stranu, já tady nebudu, já si radši hrát budu, paradadadadada, já do školy chodit nebudu, no tak to si nespívejte radši, já do školy ráda chodit budu, protože si tam zakroutím zadkem ze strany na stranu, ok, dávajte pozor, ok. A proklepem se celý, jo? OK. A zadecháme si jako psové, když něco větřej. Vykulíme oči, podíváme se nahoru, doprava, doleva, doprava, doleva, doprava, dolů, dolů, dolů. Vyplázneme jazyk. A... dobrý. Zaklepeme si na tělo. Boucháme do toho těla do všech rukou a do všech nohou, aby se nám to pěkně všechno rozhebly.
rozběhalo, jo. Dobrý, no. Tak, teď se připravený na to cvičení koordinace, jo. Teď jsme se rozhejbali a rozdejchali. Tak zatím.